Máš tam zvuk? Je to mě, jestli tu si stoupnu. Víš někam, jenom. Víš to dupy. Odstartován poslední běžecký závod dnešního dne. Čtvrtá hra Štěpán Šubek, pátá Milan Ščibrány. Šestá hra Rychla Strňák. Vidíme v páté dráze Milana Ščibrányho z Vítkovic. Ale ve čtvrté dráze není zrychlil Štěpán Šubert. A Štěpán Šubert také vítězí toto poslední rozběhu na 300 metrů žáků. Na druhém místě Milan Ščibrány z Vítkovic. Čas 37.30 podle kamery oficiální.